No vidíš, to tady mám všechny prachy. Tak. Tohle salt, salt. Co to kurva je? What the fuck, dámo, já mám 116 tisíc. Já 105, no. Je tohle nic, tohle nic, tohle nic, nic, nic. Tohle si ještě pro jistotu nechám. Nic, nic. Uvidím. Nic, nic. Nic, nic. Tak. A chci si zkusit vybavit. Co tady máme? Jsou to nějaký lepší štíty? Oh my god! To je mega dobrý štít. Fakt? Tak já si ho koupím, já mám mrtku. Ten nahoře, ten první štít. Level 22, 299. Rychlost na vyjední 68. Už to koupil? Ne, koukám ještě na ty ostatní tady, jestli by nebylo lepší koupit ten s tou kyselinou. Jo, takhle, pravda. Tady ještě elektrické, koukám, ty mě slaboučky. Si ho koup tam ten, já jsem koupil ten s tou kyselinou, mě to stačí. Yes. No já prodám ten, co mám u sebe. Tak. Co pěkně nasadím. Dám si toto. Tak. V pohodě, máme lepší štít. Takže tady to máme takhle. Co máme nejblíž? OK, tenhle ten je nejblíž. Lol. Mě hned tady. A když je projedeš, tak dostáváme málo těch expů. Všiml jsi, že jenom 21? To je frajer. Kam jsi šel? Kam běžíš? LOL. Kořel na tu kyselinu. Ale já jsem si špatně vybavil.
Ty zkusit tady tu snipu, jaká bude. Tak. Někde, něco tady dole. Máme tady něco vypnout. No. Co tady máme udělat? Já si to přečíst teda. Vyčistit trubku. Prostě do toho jebnu. WTF. OK, takže problém solved. OK, takže další úkol. Máme tamhle dole. A tam se kára hned. Koukám. Jo, já jsem vlastně zaparkoval tak jako divoce. No, tak trošku. Tam asi dojdem. Tam nebudeme stejně moc projet, jo, no, to je zavřený. Tam nebudeme moc projet. Lol, kam jdeš? Když bude špatně. A teď je to tady označení. Ne. Vždycky koukej na ty checkpointy, co jsou vidět. No, to je jedno, to vezmu auto, když už jsem tady. Kolik jich tady bude? A tyhle ty mají slabinu na odsasu. Že budeš střílet. Já ještě by doběhnul, pak jsem dal teleportovat za volantu, ale... Vyčištěno. No není to vyčištěný, oni se pořád objevují. Tady ta snajpa je pěkně o ničem. Tak zkusíme tu ohnivou. Jedno jsem ho nezapálil, protože to určitě není ta ohnivá. Ne asi. No to má zase ten rotačák, jo? What the fuck? All right,
need a medic now. Lol. A tady něco mám na zemi. Přední nárazní nějaký. Třeba zničit? Jako dobře to nakládá, neříkám nic, jako. Hele, tady to máme. Vzatý, tak, co dále? Jo, tohle to pokračuje tímto směrem. Deníček je pak na druhou stranu. Tenesová je taky nahoru. A skuterové části aut máme tady. To je fajn. Wow. Já si vezmu do ruky. Oh. OK. Jo no, ten byl ze všech nejlepší revolver. Zbytek se prodá, no? Tak. Ale žíravý zbraně jsou dobrý na tyhle ty, co mají ochranu, no. Je někde nahoře? Jo, no. Jak se tam nahoru dostanu? Asi tudy. Yes, pohoda. Tak, další část, tady. Další část válí tady. Tak. A zrezlý motor. Co chce dělat s zrezlým motorem, borec, ty vole, mě zajímalo. Jak se může takovýhle motor dostat nahoru, to mě normálně vysvětli. Tak. Scavenger SMG, tak jdeme tímto směrem. No, to je nějaká lednička ještě. Tak. A jenom tady tu hvězdičku objevím, jo. Ne! Dobrý. Si taky dobiju už všechny zbraně. Teď se nejvíc osvědčil ten revolver, co tady mám. Jan. Tady ten revolver má teda nulový damage, ale. Než jim schodíš ten armor. Pohoda.
Ten můj revolver je fajn a má jenom 68 damage třeba. Ale má dvakrát plamen. Lol, ty nemáš skoro žádný životy. Joink. Joink. O, nějaká bednička. Vidíš to? LOL. Co tam děláš? Tam hodil grenade, ty vole, někoho jsem tam trefil. Termální štít. What the hell? To je za náma někde. Jo, tady. Další část je někde. What the fuck? Tady nahoře. Jak já se tam dostanu? Jaha, tudy, už to vidím. Ten obchodník tady lůl. Tak. I a tak dělá si země. Jo, dobrý. Tam je ta poslední část. Víte, tak to je dobrá komedie. Tak, pohoda, tohle máme teda taky. Jdu taky prodat ty hovna. Tohle to je co? Zkusím vybavit, protože to je nějaký zvláštní. Nějaká puška, která má 298 damage. Nejsi sirena, viď? Ne, nejsem, to můžeš prodat. No, s tebou kecat nemůžu, dobrý. Tak, další úkol, ty už jsou nahoru, no. Tak. Tanisová je zde a deník je blíž, ok. Si vezmem káru. Yeah.
Jsem zvědavý na tu pušku. Kolik má ta tvá sniper damage? 193. Tady ta puška má 298, tak jsem zvědavý. Co si děláš prdel, ne? Tak to mi dej. A ty máš tak, máš lepší specifikace asi na ně ještě, máš nějaký... Počkej, tak já ti to zkusím vyhodit. Ty s tím budeš dávat určitě ještě větší šlehy než je. To je jasný, ne? Já mám ty... talenty, ne? Na to, abych dával větší šlupky. Jo. Já už mám hlavně 60% šanci na kritik. Tady je. Wow. Brej polet. Ale ona je bez sajty. Je bez sajty, ale to je furt. Dal mi hlavně ten damage, tyjo. No to nevím. To je taková polobrokovnice. Tak tvůj chat, tu se nejbo channels. Tf. Mně vypadly čety, lol. Whatever, tak. Červená kára, jo? No, už se to připravilo. V pohodě. Tak jo, my jdem teda nahoru. Máme to štreku. Budeš muset jet s pravou, no, stranou. Lol. Lol. Ne, doleva směl jet. Jdeš, dobrý, projedeš to tady, fajn. Já myslím, že to je zavřený právě. Je krásně pod mostem pojedem. Pořád rovně. LOL! What the fuck? LOL! LOL! Jsi nejel na barel, že jo? Zelený. To je dobrý úlet, no. Ukazuješ ten damage. Za náma jsou mobky. Ty vole, one tap. What? Co to bylo? Něco mě totálně sundal. Aha! Aha! Nějaký raketšu mě sundal. Pěkný. To mě asi nezvedne, že ale. To byl dobrý extrém, jako. Já mu tou silnou dávám, vole. Demič, kámo.
23 je. Tak je to nějaký boss, viď? Já jsem na to taky najel, omg. Dobrý úlet. Be careful na zelený barely, jsou OP jak sviň. Koukám, že jsou ale všude. Takový nevyzpytatelný. Lol. Už tady ten raketčo není, co? To musíme zabít, jako? Ne, to asi ne. Ale to jsi neměl jakoby slítávat, víš co? Máme teď ten raketomet, no. Jo, máme vlastně, lol. Tam je jenom sebrat deníček, já ho seberu. To asi nemusíme zabít, hele, jenom jsem sebral deníček a můžem jít dál. Já jsem mrtvý. Já vedle sebe zrovna nemám žádnou mopku, omg. No ale na tady toho ještě nemáme, no. Dostatek síly. No, nevadí. Tak, další je pod nějakým mostem. Ty vole, ale za to, když umřeš. Dobrý jako ranec, když umřeš, no. Kámo, kolik jsem přišel do peněz, jako? No já taky, po 6000 teď. Kolik máš peněz? 85 teď. Kámo, já mám 4500. What the fuck?